Ahoj, já vás vítám u nového videa a cítím, že už je nejvyšší čas natočit dlouho slibované video o mém prvním těhotenství, protože to druhé se právě už dost chýlí ke konci. Miminko tady může být každým dnem, takže by bylo fajn mít tohle téma tak nějak jako uzavřené do té doby, než se miminko narodí a pak budeme řešit zpětně to druhé těhotenství. Takže moje první těhotenství bylo plánované. Plánovali jsme vlastně miminko už od první chvíle, co jsme se s Kamilem seznámili, protože já jsem mu na rovinu řekla, že už hledám chlapa pro rodinu, že chci založit rodinu, že chci mít brzo děti. A že teda rozhodně jako nehledám nějakou takovou jako nezávaznou známost. Ku podivu on na to přistoupil, jeho to ještě jako tím víc povzbudilo se o mě zajímat. A tak nějak zhruba po roce teda toho našeho společného vztahu jsme si řekli, že jo, že by to teda mohlo klapnout. Neklaplo to teda hned úplně, fakt, že jsme se zase tak jako intenzivně nesnažili, nicméně jsme se ještě mezi tím rozhodli pořídit si pejska, naší Miggy, od čehož nás spousta lidí odrazovalo, ale nakonec to byla prostě nejlepší volba našeho života. Je to úplně naše největší láska, holčička naše, strašně vděčná, my jsme si ji adoptovali z útulku, byl to týraný pejsek, takže tam ten vděk je prostě ještě větší a myslím si, že to nás ještě jako víc utvrdilo a nakoplo jít i do toho dítěte a být kompletní rodina. S tím jsme se teda nikomu nesvěřovali, protože nám bylo jasné, že by zase jako bylo akorát spousta řečí kolem toho, protože je pravda, že my jsme spolu ani nebydleli, my jsme spolu tak jako randili a všechno tohle jsme si tak nějak jako vysnili a naplánovali, já jsem na tohle specialista, takže prostě to bylo takové jako naše rozhodnutí s tím, že když to prostě vyjde, tak se pak začnou ty věci okolo řešit. No a pak se to jednoho dne stalo, že jsem těhotná, jsem poznala tak, že mě strašně bolely prsa, měla jsem taky velký, nateklý, bolavý. Dva dny jsem mi nedostavila, nebo dva dny jsem měla zpoždění menstruace a byla jsem strašně přecitlivělá, ale strašně. My jsme zrovna byli na dovolený a já jsem tam prostě řvala úplně kvůli každý kravině a Kamil mi něco řekl a já jsem hned brečela, hned se mě to dotklo a pak jsem si říkala, tyjo, a teď jsem dostala tu menstruaci. No a úplně náhodou jsme měli u sebe jeden těhotenský test, který prostě už jsme měli v zásobě nějakých těch pár měsíců. Takže jsem si udělala test, no a byla tam slaboučká druhá čárka, my jsme na to koukali. Nevěřili jsme tomu, já jsem říkala, tak jako falešně pozitivní testy, to se moc nevidí, takže asi to tak bude. Kamil ten prostě tomu nemohl uvěřit vůbec a vlastně tomu uvěřil, až když jsme šli pak následně na kontrolu k panu doktorovi a tam nám to fakt potvrdili. Takže oba jsme byli fakt dojatý, byli jsme nadšený, že se to konečně děje, že máme to vysněný miminko, který teď ve mně poroste a doufali jsme, že to prostě všechno bude probíhat pořádku a naštěstí to tak bylo a máme to býka. Ale nebojte, samozřejmě vás neodbydu takhle rychle, já zajdu i do trošku jako větších detailů, nějaký komplikace taky byly, takže určitě se k ním dostanu. Není to vždycky jenom procházka růžovou zahradou. Já jsem si od začátku vedla těhotenský deník, za což jsem úplně nejvíc ráda, protože zpětně si to teď tady prohlížet a pročítat. Mám tam nalepený fotky, tato zrovna ještě nalepená není. Okopírovaný, co mám z ultrazvuku. Malovala jsem si tam, psala jsem si tam všechny svoje zážitky, pocity, prožitky. Snažila jsem se to udělat teď i u druhého těhotenství, ale bohužel jsem skončila někdy u 10. týdne a psát takovýhle věci zpětně není moc dobrý. Každopádně mám aspoň tyhle ty videa, kde jako ty bezprostřední zážitky jsou, takže nějakým způsobem je to druhý těhotenství taky zdokumentovaný. Nicméně samozřejmě mě to mrzí, ale jsem na tyhle věci tak trošku lempl, takže aspoň z toho prvního těhotenství do toho 37. týdne tady ty zápisky mám a je to moc krásný, je to moc fajn. Přesně tady mám napsáno, kdy se co událo, v jakém týdnu jsem kolik vážila, jak bylo velký miminko, jaký byly prostě různý prognózy a tak.
Já bych asi začala tím, že teda jsme zjistili, že jsem těhotná a začali jsme řešit společný bydlení. Začala jsem se teda nějak jakoby přesouvat ke Kamilovi. Po fyzické stránce mi absolutně nic nebylo. Byla jsem prostě jenom hrozně unavená, jak to tak bývá v tom prvním trimestru. A chytila jsem tenkrát nějakou ošklivou virózu, která tak jako kolovala celý naší rodině, to bylo takový jako hodně ošklivý, asi 3 dny prostě zvracení, průjmy, všechno, dost jsem se o miminko bála, ale naštěstí jako to zvládlo v pohodě. Horší to bylo po té psychické stránce, byla jsem vlastně celou dobu strašně přecitlivěla, byla jsem až nesnesitelná, všechno jsem strašně prožívala. Já jsem vlastně v té době studovala, takže jsem chodila do školy a to ještě ne každý den. Měla jsem prostě vybraný nějaký přednášky, už 3. ročník, takže už to nebylo jako časově tak náročné na tu docházku, jako spíš pak na ty výstupy. Každopádně školu jsem nakonec přerušila, nezvládla jsem ji dodělat a mám ji přerušenou doteď. Ale tím pádem, i když jsem měla sem tam nějakou tu brigádu, tak jsem měla spoustu času se řešit. Řešit ten svůj stav, řešit ten náš stav, řešit prostě všechno okolo, řešit každý křivej pohled na mě, řešit úplně prostě každou blbost. Nejvíc jsem třeba vořvala registraci do porodnice, protože jsem prostě byla nějak přesvědčená od začátku, že chci rodit v Praze, že chci rodit v Podolí, že kdyby náhodou něco, tak prostě tam nás dají do pucu, raz, dva. A samozřejmě ta registrace tam je strašně přísná a startuje nějak v 8 ráno a v 8.00.01 už jako jsou všechny místa plný. Takže to jsem, jako než jsme to stihli vyplnit, samozřejmě už bylo plno a já jsem řvala tím stylem, jakože nejsme schopni se zaregistrovat ani k porodu, tak jak vůbec budeme schopni vychovávat to dítě a tak. A strašně jsem to teda prožívala úplně hrozně. To byl ve zkratce teda ten první trimestr, kdy miminko ale krásně prospívalo, rostlo, všechno, co se tohohle týče, bylo v pořádku, takže jsme se nakonec rozhodli na konci toho prvního trimestru, že ještě vyrazíme v září do Chorvatska. V nějakém 12. 13. týdnu jsme prostě jeli do Chorvatska, naskytla se nám ta příležitost, takže jsme se tam ještě jako jeli odpočinout, načerpat energii, poslední sluníčko si užít. Kolem 18. týdne toho prvního těhotenství jsem začala cítit takové ty jako už opravdu nezaměnitelné pohyby miminka a to prostě najednou začnete mít úplně jiný pocit z toho těhotenství, začnete to zase prožívat úplně jinak a následně na kontrole ve 20. týdnu pak mě paní doktorka úplně neskutečně vystrašila, protože mi oznámila, že miminko je hodně nízko, že už je hlavičkou dolů, že tam hodně tlačí dole a že by prostě mohl hrozit i nějaký předčasný porod. Ať v žádném případě nezvedám nic těžkého, ať se nenamáhám, ať odpočívám a že prostě kdybych začala rodit, tak samozřejmě by se jednalo o potrat, protože by nikdo nebyl schopný ve 20. týdnu miminko zachránit. Ten způsob, jakým mi to řekla, byl takový dost nešťastný. Samozřejmě chápu a chápala jsem, že mě chce jako upozornit na nějaký riziko, nicméně mě prostě úplně strašně a zbytečně vyděsila a vystresovala. Já jsem přišla domů a prostě jsem brečela a brečela. Bála jsem se pomalu se pohnout, ležela jsem a prostě jenom jsem myslela na to, že jakýkoliv pohyb mi může spustit předčasný porod a že prostě o to miminko, který už cítím v tom břiše, který je naše, který prostě jsme si vypřáli, vymodlili, tak teď prostě o něj přijdeme. Bylo to úplně hrozný. Trvalo to asi 2 nebo 3 dny, než jsem se jako uklidnila, než jsem se jako vzpamatovala. Řekla jsem si, že to je přece úplná blbost, že kdyby se cokoliv dělo, tak prostě začnu třeba krvácet, začne mi být blbě nebo něco a pak teprve na to můžu reagovat, ale že je nesmysl proležet zbytek těhotenství kvůli tomu, že by se možná někdy něco mohlo stát a že prostě ty doktoři, ať to tak třeba nemyslej, tak furt srovnávají v těch tabulkách, furt nás upozorňují na nějaký rizika a to, až to někdy prostě není zdravý.
Takže jsem se prostě sebrala z toho gauče a začala jsem úplně normálně fungovat. Samozřejmě jsem netahala žádné těžké věci a prostě tak nějak jsem se trošku jako hlídala, šetřila. Ale samozřejmě se vůbec nic nedělo a miminko krásně dál rostlo a přibývalo. Hodně jsme od toho 20. týdne taky začali debatovat o jménech pro miminko, padlo spousta různých návrhů, pročítali jsme kalendář, hrozně jsme to prostě prožívali, jak to tak u toho prvního miminka bývá. A taky jsme začali řešit, nebo teda, já jsem to měla celkem vyřešený, já jsem prostě pohlaví miminka znát nechtěla, myslela jsem, že to bude pro nás překvapení. Od začátku jsem měla takový jako tušení, tu intuici, že to bude chlapeček, chlapečka jsem si prostě vždycky přála a nějak jsem tak cítila, že to tak bude. Nicméně Kamil na mě trošku vyvinul takový nátlak ve smyslu, že pro něj tím, že vlastně to miminko nosím já a já s ním mám takový ten jako vztah, takže pro něj by bylo lepší, kdyby znal to pohlaví, kdyby věděl to jméno, jak mu má říkat a že by jakoby si tím k němu prohloubil ten vztah ještě před tím porodem, že by se na to miminko víc těšil, že takhle, když nebude vědět, tak vlastně ho nebude moc nějak oslovovat, bude to pro něj takový víc neosobní. Takže jsem se nakonec rozhodla z tohohle důvodu, že teda jo, že si necháme pohlaví miminka říct, ale že rozhodně nepůjdeme do ordinace a neřekneme, tak nám to řekněte. Paní doktorka řekne, je to kluk a my půjdeme prostě domů, že takhle to nechci. Blížily se Vánoce, takže ve 24. týdnu na kontrole, někdy začátkem prosince, jsme poprosili paní doktorku, jestli by teda nám pohlaví miminka napsala na lísteček a strčila to do obálky. Obálku paní doktorka zalepila a vlastně já jsem ji schovala před Kamilem až do štědrého dne, kdy jsme si ji pak společně těsně před půlnocí rozbalili u stromečku a bylo tam napsáno spíš klučík. Tenkrát paní doktorka asi ještě neměla úplně 100% jistotu, nicméně v zápětí pak v lednu na kontrole nám to potvrdila, takže už jsme věděli, že čekáme chlapečka, že čekáme teda Tobíka. A je fakt, že ten vztah toho Kamila se pak jako úplně změnil, že prostě byl úplně nadšený, že to věděl, že měl tu jistotu, že bude mít toho kluka a opravdu už od toho bříška ho miloval a mluvil k němu a je to znát doteď, že mají takový jako hlubší vztah, že jsem moc ráda, že jsme to udělali. Nicméně prostě okolo toho prvního dítěte člověk tak nějak všechno víc prožívá. Mu období Vánoc se bohužel jako pojí i takový dvě dost nepříjemný situace, které jsem v tom těhotenství zažila. Vlastně takový dva asi jediný problémy toho fyzického rázu a to je žlučníkový záchvat. Jeden tradičně a logicky po Silvestru, kdy jsem splácela prostě 5. přes 9. a musím zpětně říct, že kam se hrabe porod na žlučníkový záchvat, že to bylo strašný. Prostě jsem jenom ležela v hrozný křeči, zvíjela jsem se bolestí, která prostě neustupovala. Ta bolest je strašně intenzivní, vůbec neustupuje, prostě trvá. Na rozdíl třeba od těch kontrakcí, které vždycky jako povolej, nechají vás vydechnout, tak tohle bylo fakt šílený. A doteď lituju, že jsme se prostě nesebrali a nejeli někam na pohotovost to řešit, protože i to miminko se pak 2 dny pomalu nehýbalo, já jsem pak šla 3. den k doktorovi, takže jsem to úplně jako nehrotila, což my jsme na tohle specialisti, prostě místo, aby jsme se sebrali a někam jeli, tak vždycky si říkáme, to bude dobrý. No ono občas je fakt asi lepší se rozhodnout a jet, než něco přecházet. Každopádně naštěstí to všechno dobře dopadlo. Druhý ten záchvat jsem dostala po narozeninách, kdy asi opět prostě jsem toho nějak splácela víc, než jsem měla. A koncem ledna teda jsem měla druhej a bylo to strašný. Ve 28. týdnu taky miminko začalo škytat, což je prostě velký zážitek. Mně to přijde vždycky úplně rozkošný, chudáci děti, ale pro tu maminku je to takový zvláštní pocit. Tak furt teda trvala ta extrémní přecitlivělost spojená s mým stěhováním, s přípravami prostě věcí
pro miminko. My všechno děláme na poslední chvíli, takže všechno tak se nějak kolem toho 30. týdne teprve začalo hejbat a proměňovat. Krátka ta cesta úplně k té dokonalosti, té naší představě, nebyla úplně jednoduchá. Taky z té holčičky, která bydlela u rodičů a měla takový ten servis, se stala hospodyňka, která najednou musela prát, vařit, žehlit, starat se o tu domácnost a všechno tohle samozřejmě na mě hrozně doléhalo. Já jsem se ze začátku bála nám i uvařit, že nás otrávím a bála jsem se prát, že všechno srazím a pokazím a tak. Strašně jsem to všechno prožívala, teď už samozřejmě jsem se zajela za ty 2 roky tady v té. Ale ty začátky to bylo fakt těžký a s tím těhotenstvím dohromady jenom byl to fakt mazec. To teď si prostě říkám, jak jsem prostě hloupá, že jsme to měli nejdřív vyřešit a pak řešit mimino. Jenže ono by se to prostě do té doby asi nevyřešilo, protože my prostě necháváme všechno na poslední chvíli. Takže asi to dopadlo, jak nejlíp mohlo, dopadlo to, zvládli jsme to. Ke konci toho těhotenství, někdy po tom 28. týdnu, se mi objevila Ilina Negra od pupíku dolů a taky jsem začala pocitovat takový ty jako projevy, jako že se mi opět vrátila únava, bolest kyčlí, trošku bolest v zádech. A ke konci toho těhotenství mě i začala pálit žáha, to teď zatím nemám, takže to jsem docela ráda. Ve finále teda jsme to dotáhli už do nějakého 38. týdne, 39. skoro. Šel teda asi o 10 dní dřív před termínem to Big Ven, ale to už není prostě nic závažného, to už je prostě hotový dopečený miminko. Takže některé ty predikce, jako těch předčasných porodů a tak, berte to prostě s rezervou. Někdy samozřejmě se to stát může, ale rozhodně se tím nějak nestresujte dřív, než se opravdu něco děje, protože si myslím, že se tím uškodíte ještě daleko víc, než když prostě budete v klidu dál vnímat to svoje tělo, naslouchat sobě, tý svý intuici a budete dál prostě si to těhotenství užívat a ne se stresovat. Okolo toho 35. týdne se začaly objevovat poslíčci, takový ty první vztahy, co vás vlastně připravujou, takže se ten porod blíží. A kolem toho 35. týdne mi začalo vytýkat ve sprše mlíčko s prsou, nebo mlíčko, to mlezivo, že jo, taková ta první tekutina pro to miminko, než se vlastně spustí ta laktace, tak z toho jsem byla úplně nadšená, to byla pro mě známka toho, že jako je to bude super, že to bude fungovat, že se to připravuje všechno, to mě opravdu tak jako pozitivně naladilo i na ten porod. Kolo toho 36. týdne tam někdy jsem měla pocit, že mi odešla hlenová zátka, ale možná, že to byl prostě jenom nějaký výtok, něco těžko říct, protože nakonec jsme stihli ve 37. týdnu první teda návštěvu Podolí, kde teda se pekelně dlouho čeká, takže jsem se modlila, abych už na další jít nemusela a byla jsem vlastně objednaná na úterý 17. března a to bych se narodil v pondělí 16. března, takže v tomhle to všechno klaplo a ta naše dohoda prostě vyšla úplně perfektně, říká se mi, drž tam co nejdýl, ale už tam znova čekat nechci, takže on to zvládnul úplně na jedničku. Každopádně ta kontrola nebyla úplně růžová, protože jsem na ultrazvuku strávila strašně dlouhou dobu a už z výrazu té paní doktorky mi bylo jasný, že všechno není úplně v pořádku. Poslala nás tam na velký ultrazvuk, to už jsme byli dost ve stresu, protože zmiňovala něco o malém bříšku miminka, vývojových vadách, bla, bla, bla. No a to prostě už s váma, že jo, to je hrozný pocit. No, každopádně na velkém ultrazvuku ho teda přeměřili od hlavy až k patě, snad každý jeho chloupek na těle jsme viděli, všechno změřili a naštěstí teda to bísek byl menší, malý miminko, ale souměrný, žádná vývojová vada se neprokázala, takže jsme se těšili na zdravý, krásný miminko, který se teda narodilo ani ne do týdne po téhle kontrole.
Já jsem za celý to těhotenství přibrala přesně 12 kilo. A jak už jsem řekla, fyzicky jsem na tom byla dobře, psychicky trošku hůř. Každopádně i tak na to těhotenství vzpomínám moc ráda. Bylo to krásný, bylo moc hezký si to zažít. To poprvé je prostě vždycky takový speciální. Člověk neví úplně, do čeho jde, co ho čeká, na co se může těšit, co ho může vlastně překvapit nebo potrápit. Ale bylo to celkově moc fajn. A rozhodně natočím ještě video o porodu, takže na to se můžete těšit příště, pokud vás zajímá, jak vlastně se to bík na ten svět dostal, tak určitě odebírejte můj kanál, budu moc ráda, když dáte like tomuhle videu, pokud se vám líbilo, a budu se na vás těšit u dalšího. A mějte pohodový těhotenství.